Maria ještě spí? Jako jdu. A stačí, když jí trošku polítá. Tohle bude dneško na mě. A co to překvapení? Čeká dole před domem. Už máte všechno zabaleno? Já mám jenom svůj baťůžek. Mamina? Kufr jako na severní pól. Jo, a to ty horolezecký výzbrojky. Nezapomněl jsi? Ne, ale před maminou ani můk. Aby se nám nepoplašila. Už musím domů. Ne, ale budeš muset vstávat. Kolik je hodin? 7 pryč. Jak jsem se dostala domů? Ty se vážně nepamatuješ? Na nic? Vidíš, a pro mě byly ty 3 hodiny bez tebe jako věčnost. Dej pokoj, Vašek se může každou chvilku vzbutit. Mami! Já jsem dostala od táty nový kolo. To si musel být nějak moc hodný. Ale ty jsi byla taky moc hodná. Proč? Protože jsi dostala taky nový kolo. Já? Kolo? Na co? Aby ti to nebylo líto. Povídá táta. Ty máš ale bláznivý nápady kupovat kola, když odjíždíme na dovolenou. Poslouchej, a to chceš ty kola táhnout sebou vlakem? Ne, vlakem pošleme akorát tvůj kufřík. Lodní. A co my? No my 3 přece pojedeme na kolech. Na kolech! To jsem ti ještě neřekl? No to jsi mě tedy neřekl. A příště na mě s takovou hloupostí vůbec nechoď. Protože vy 2 mě na kolo nedostanete ani za nic.